V září letošního roku zahájili v Meziříčském domečku svou činnost desítky zájmových kroužků. Od října je vše jinak. Prostory se na základě vládního nařízení uzavřely pro veřejnost, nelze provozovat ani venkovní aktivity. Zastavení veškeré činnosti využívají pracovníci domečku k vylepšení vybavení učeben a rozšíření nabídky pohybových aktivit. Velkou proměnou prochází tréninková učebna boxu. Hned jak se uzavřel domeček, tak jsme začali s rekonstrukcí. Přibude tam nový barový pult, bude tam nový tréninkový ring, přibydou tam nové konstrukce na pytle, nové tréninkové náčiní, takže spousta věcí, na které se členové a ti, co s námi cvičí, můžou těšit. Tím, že máme šikovné členy, takže spousta těch členů, kteří chodí k nám, pomáhali malovat, pomáhali nám vrtat a vlastně za pomocí nich jsme to udělali. Boxerské rukavice a další pomůcky zatím odpočívají ve skladu. Na řadu přišly štětce, barvy, malířské nářadí. Jakmile se domeček otevře, tak určitě budou ještě volné místa pro přihlášení pro mládež i dospělé od 6 až 14 let a 14 let nahoru. Zpestřit činnost svého kroužku chce i Štěpán Macek, vedoucí Slacklineu. Uzavření domečku jsme využili k tomu, aby jsme nachystali pro děti zimní program. Zde jsme si nachystali Slacklineu, kde máme kroužek. Slackline je balancování, chůze a skákání na popruhu, upevněném mezi dvěma body. U kratších popruhů tělocvičně postačí dvě karabiny. Na slackline děti trénují hlavně stabilitu, je to dobrá průprava pro jakýkoliv sport. Přijímáme zájemce a zde bude probíhat kroužek slackline a disc golfu. Nelení ani další zaměstnanci domečku. Na řadu přišlo ošetření a přesazování pokojových rostlin a péče o zeleň. Všichni pracovníci meziříčského domečku se už těší, až se dveře střediska volného času opět otevřou veřejnosti.